Experti na plusku. Po politicích se chce, aby komunikovali příběhy. No to nás podržte, přátelé. Toto je kanál pleského moderátor Vladimír Franta s tématem Mezi svátky. Všemu navzdory a na je další vysílání plesku jelikož nikdo nás nezbavil témat, páč svět se stále točí, jak řekl kdysi slavný Galileo. Sleduji pro vás a pro sebe, kdo jakými úvahami v médiích švitoří a než jsem se včera pohřížil do říše snů, poslouchal jsem v rozhlase komentátory, respektive jejich argumenty k faktům, jež jsou nyní na snadě, o nich si povídáme. Zaslechl jsem dokonce pak i něco o světle v tmavém hovozdu, ale to byl už vlastně docela jinčí pořad. To, co mne upoutalo v o něch přetřásaných faktech, bylo pak několik úvah, zde jsou, zde je výběr. Za prvé, Pánové a dáma hovořili o tom, že nevidí přímou úměru mezi dřívějším zdravotnictvím, tak říkajíc zadarmo a kvalitou služby. Dokonce hlavně ani když teď do rezortu nalijeme peněz kdo ví kolik, neznamená to, že automaticky stoupne kvalita. Tuto úvahu dle mého do kamene třeba tesati. Oni pak šli ještě dále, když si uvědomili, že balíček opatření, ten vládní, je zvláštní v uvozovkách dáreček pod stromečkem, který pěkně zkásne hlavně nízkopříjmové vrstvy. A proč? Protože ty prý a pozor, teď to třeba zase nijak vládě odpustí, zatímco kdyby se šlo po bankách, tam by si to ta vláda asi pěkně natropila. Upřímně řečeno, je to podle mne dosti pravdivé. Banky jedou dlouhodobou línii, zatímco nízkopříjmová vrstva má tolik civilních starostí a plné ruce práce doslova i se sebou, že se pokouší ze všech minulých dnů o něch temných hvozdů prospat v naději do dne příštího, že uvidí nějaké to světelko v životě. Zaplať Bůh aspoň za to světelko betlémské. Čekal bych, že některý z komentátorů si to propojí a pochopí, že vysokopříjmové skupiny jsou něco jako hmotné hvězdy, pohltí vše, co se jich dotkne ze sebe zřídka, kdy něco vydají a stále mají málo a že by byly morálnější či lepší. Jeden finanční poradce měl přímo hlášku, kterou jsem si zapamatoval. Bavili jsme se o boháčích a on páže. Bohatství není ještě lidská vlastnost, skutečný odznak charakteru, že prý to neznamená, že člověk je nutně chytrý či dobrý. Ale někoho by to mohlo svádět k tomu si to myslet, respektive vidět v tom v duchu kalvinství autoritu, něco jako že pán Bůh rád toho, komu se na zemi daří. Takhle nějak to chápou za tou velkou louží. Včera také dávali by jak, když Burian prášil a tam jsem si odnesl větu, že pravdu lze poznat nejen z padejícího talíře ze zdi, ale také ale hlavně z lidských očí. A tak schválně, až se politik podívá do čočky kamery, je ten jeho pohled upřímný a lidský, nebo jen tak čumí přes sklo přes nás. Co myslíte vy? No a za druhé, popojedeme, popojedeme dále na plusku, řekli, že Fialová, možná bych říct, že Fialová vláda, za všechny hřichy světa nemůže, že zdědila část břemene po těch předchozích a prý kde jsou ty časy, kdy analytici u nás na rozhlasových vlnách rozebírali schodky ve výši miliard toliko desítek. Teď nás straší celé stovky miliard deficitu, na Češ přišla hláška, která mě málem sfoukla z lože. Ptáte-li se, cože? Vězte, že... Je to asi takhle. Oni tam žbleptli něco v duchu toho, že se od politiků očekávají příběhy. Pro Petra do jaké ještě příběhy, že ano? Má to být eufemismus za pohádky, jakože nás mají chlácholit medovými pohádkami, ale jo, pochopil jsem to, mají komunikovat názory a doporučení expertních skupin, když sám zaplesku dávám, šef ministerstva nemusí rezortu příliš hověti. Vys otázka na jednu ex tehdy ve funkci a s portfejem, zdali ví, kolik vrtulí má a kasa. Vzpomínám si dobře na to. Jiná zase eh, od fochu politička měla prohlásit o gripenech, že jsou pěkné. Zkusme trochu zažertovat, stačí se malinko načančat, stát se pěkným a hned si zlepšíme jakože rating, ale něco pravdy na tom asi bude. Chcete vidět vedle sebe rozcochanou krasavici, když tak jedině po ránu proti sobě při společné snídačce u Ale vážně, komunikace tu chybí. A jak experti řekli, tiskovky vlády od května v jakémsi až úrputném duchu to voliče asi neuklidní dvakrát. Že by už teď politici ve vládě se nestarali o své vlastní příští a současné volební preference, tak to by asi moc naději nepřinášelo. Je to něco ve stylu po nás potopa. Chvála Bohu na výsostech, ale blahořečit ministrům na jejich vysokých seslích musí být za co. Tak kde jsou ty skutky, páni a paní ministerští? No a za třetí, oni tam řekli, že rok 2023 byl prý bez větších politických chaos. A příští rok 2024 čekáme při nižší inflaci. Já jen pořád nehovím tomu, proč tyto hlášky zní spíše jako předpověď počasí jak bude zítra, má možná asi určitě svítit slunéčko. Pokud nějaká ta kapička spadne, nezapomeňte si pláštěnku s rodinným deštníkem a vysoké gumáky. Jo a kdyby přece jenom sněžilo a bylo malé náledíčko, buďte pamětliví, že opatrnosti nezbývá. Sledujte okolní teplotu. Tolik vaše rosnička. Já za plesk ještě dodávám, že všem lidem dobré vůle na zemi přeji pokojné svátky. Stále jsem v myšlenkách s lidmi z FFMU. S neustálou vírou v dobro vám všem přeju všechno nejlepší a zachovejte prosím přízeň vašemu kanálu Plesk, který je tu jenom pro vás, dámy a pánové, můj milí a drazí. Mějte se mi mě moc hezky a dnes se ještě určitě uslyšíme. Všechny tyto výroky se mi líbily, stejně jako ten fishtejnův tmavý hovost, kde světelko třeba hledati. Jistě se to vyplatí. Tak zatím ahojte, byl s vámi váš Vladimír Franta. <totipravení>